Dobrý den, jmenuji se Dušan Vároši, jsem realitním makléřem ve společnosti Era Reality. Nemovitostmi se zabývám už více jak 10 let. S Erou spolupracuji od roku 2015. Zajistím pro vás jak pronájem, prodej, tak i nákup nemovitostí. Era i já si zakládáme na komplexních službách vysoké kvality. Zajistím pro vás jak přípravu nemovitostí, samozřejmě kvalitní prezentaci, tak i předání nemovitostí, veškerá daňové přiznání, rovněž přepis energií. Máte-li zájem se mnou spolupracovat, neváhejte mě kontaktovat.